Ano. Horolezecký výstup Eninky. První kroky za sebou. Jo, o Eninku, o to se bojíš, ale že tvoje manželka třeba... Eninko, zamávej tlapkou. A ty se prosím, že taky ale pevně drž, no? Jo. Když budeš potřebovat rukavice ty jedny, tak ty jedem. Když tak mám padák, jo? Aby to lano ti nepíchlo nebo něco. Myslíš, že teď to zahodit a to kábelku. Co víte? Já počkám na tebe, aby viděla, že jsi u mě, aby nevyskočila v nějaký nečekaný situaci. Nebo to by taky nejhorší, kdyby mohla vypadnout. Feratisti na feratě. Kaňon smrti. Exkluzivní záběry z dramatické výpravy překročení půl metru života. Na jednu stranu nepochopím, jak jsem to kdysi nemohla ani překročit. Divný. Ale je to dobře, že jsem měla o sebe starost. Je to adrenalin. Tak ahoj. Ahoj. Nazdar. Čau. Druhá část. Pojďte. Vidím budoucnost ve světlých barvách. Nádherným výhledem Když se to kole. řekne, pojďte. My se bojíme o holý život. Tady zvíře. Bez strachu a bázně. Záběru. Jsi v záběru. Tady je náš kameraman. Není na něm vidět, že mám krupě potu. Tak, kameraman to zvládnul taky. Ne, že bych se potil z toho, že jsem tlustý, ale to Falkoštejn úplně v mracích. Tady už jsou před náma jedni turisti a pohled kolem nás a směrem dolů stojí naprosto úžasně za to. Ten pohled na Sněžník. Další člen výpravy, trošku pohled do sluníčka a do neuvěřitelných mraků. Falkoštejna jsme opravdu nacházíme se na 6843 metrů. Zkusíme i posledního člena. Nevím, proč vám ji nedám. Zůstaň, má tlapky, Nechybej. Dobře, zůstaň. Ona je drží za tím gumohaltrem. Hlava málem. Ještě se usměj. Kikiriki. Pomalinku. Se na to vydrží jak klíště. Ale drží, Tak ne? půjdeme. Nevylízá nikdy Tady půjdeme tam takhle ani. dolů. Ne? Ale moc Takhle. snaž se líst takovým způsobem, ano. Že se nebudeš Až tam, ani takhle. dopředu. Aha. Že vlastně tak lehá, jakoby. Jo, dobře. Tak No, můžeme líst, Mirku? Dobrá, stopuju. Tak stopuj. A našlapávej si to. Jo, jak to já, počkám, až slezeš celý ten No, a celý ten prostředek si našlapávej a pořád se držíš oběma, jo, rukama. Ať máš jistotu. Je to mokrý, klouže to, jo? Vždycky si tu nohu tam třeba pojistí, ať víš, že ti stojí. Že ti neujede. Máš blbý. Ještě se dalo tudy takovou studnější cestou. Jo, jasně. Proč se drbat takhle, když to jde takhle? To by se tam museli po takovým bahnu divným a to tam je takový zvláštní. Tak ještě se můžeme usmát. Tak se usmíváme. Teď. Někdy je to zapnutý? Tady, ona to drží tak pevně. Aha. Tak to jo. Takhle, hlavně tu karabinku. Ferátovej hrdina. No, ale
Víš, to je jenom na takovou chvilku, jinak prostě by to nešlo. No, ty to zvládla, No miláčku. Tak pojď na svý. Můžeš. Super. No jo.